to teďka změním všechno. Je 1.1. a 30 dnů. Prostě budu makat a všechno bude jinak. Oh, to urveš, to dáš, no prostě to je dneska podále, pojď. Ego. Samozřejmě, nic nebude jinak, protože pokud to nejde do té podstaty, tak se tam nikdy nic nezmění. Proto ten systém méně více je základ, jemně ale funkčně, je základ. Když tomu nedám tu důležitost, začnu se s tím prostě fakt jako probudím to vnitřní dítě, tak je to super. Je to prostě jako možnost, jak si všechny ty věci srovnat v té hlavě trošku jinak.